večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji. Dobrý večer. Zjistil jsem, jaká je výhoda těch předčasných voleb. Tím, že to je narychlo, tak oni vůbec nestihnou zalepit tu republiku billboardama, jednak to nemají objednaný, jednak na to nemohli dlouhodobě koncepčně krást peníze, takže je nemají. A nebudeme tolik zavalený tou propagandou a těma všema kampaněma. Má to ale nevýhodu, že samozřejmě zase vyhřeznul problém vyváženosti a tím, jak to je narychlo, tak ty televize a ta rozhlasová rada, nebo rada pro rozhlasová televizní vysílání, všichni se ohromně hlídají, aby se něco neprovalilo. No a mně to přijde absurdní, protože ty média, oni nemůžou být vyvážený. Noviny taky ne, to jsou komerční média, čili oni chtějí peníze od všech. Od levice i od pravice, od inzerentů i od čtenářů. Čili oni hrajou, že jsou nezávislí, a nejsou. Nezávislý je internet, takže my budeme dávat hosty taky na YouTube. Sledujte náš kanál. Tam budeme nevyváženě dávat, koho si myslíme, že je zajímavý. A jinak to vede k tomu, co tu máme dneska, že o politice mluví jenom politici. To nejde.